Už v sobotu odletí do Japonska delegace z pražského magistrátu. Cestu schválilo už minulé zastupitelstvo a opozice ji tvrdě kritizuje. Teď se navíc ukázalo, že členů delegace je víc, než se původně předpokládalo. Mezi kritiky okolnosti této cesty vyvolávají řadu otázek. Praha do Japonska posílá své zástupce na veletrh nových projektů a technologií pro takzvaná chytrá města a kvůli navazování nových kontaktů. Já tam jedu reprezentovat Českou republiku na veletrh. Praha má partnerskou smlouvu s městem Kyoto a samozřejmě navštívíme i další města podle už připraveného plánu. Kromě radního pro IT Daniela Mazura se do Asie podívají i zastupitelé Jaromír Beránek a David Procházka. Podle opozice se o cestě rozhodlo na poslední chvíli. O tom rozhodla stará rada, to klidně mohli počkat těch 10 dnů a od 16. února máme tady nového primátora a novou radu, ať si oni rozhodnou a je to jejich pak politická zodpovědnost. Původně to vypadalo, že tam jedou 3 zastupitelé za Piráty, za STAN. Do Japonska na konci tohoto týdne ale nakonec zamíří hned 12 členů výpravy a předpokládané celkové výdaje na cestu tak přesahují 795 tisíc korun. Ta druhá věc je, že část toho pobytu tam oni mají nějaký soukromý program. A byť si to platí, tu část, jak jsem pochopil, teda toho pobytu, ne tu cestu, ale toho pobytu, tak mi to přijde prostě jako nevhodné to takhle směšovat, to znamená pracovní cestu a soukromý výlet. Jaký to potom dává signál do té společnosti. Do Japonska navíc pojede i jeden zástupce městské společnosti operátora ICT, která pro Prahu zajišťuje třeba systém lítačka. Na tuto společnost je navázán i další spolucestující Cyril Klepek, který ale do Japonska jede v roli šéfa soukromé firmy. V operátorovi působí v dozorčí radě, kam ho navrhlo uskupení Praha sobě. Kromě Klepka z delegací jedou i další 3 zástupci soukromých firem a to není všechno. Do země vycházejícího slunce kromě politiků pojedou také 4 úřednice magistrátu hlavního města z oddělení zahraničních vztahů. Zase je zvláštní, že jich jede tolik, myslím 4, většinou to bývá 1 nebo 2. Jsou to podle mě dámy, které mi přijde, že pan primátor tam posílá jakoby asi za odměnu. Za magistrát je zcela běžné, že delegace doprovází zaměstnanci úřadu a poskytují tam delegaci servis a podporu. A ta velikost delegace je pak přímo úměrná šíři a významu akce. No a v tomto konkrétním případě pak také specifickým pravidlům, které Japonsko má. Na neúměrně velké množství magistrátních úřednic při této cestě poukazují i bývalí protokoláři hlavního města či Pražského hradu. Obvykle podle nich prý je, když při podobných cestách kontakt zprostředkovávají diplomaté. Je to svým způsobem velmi podivné. Ty zásadní věci se dojednávají na té seniorní úrovni a k tomu obvykle stačí právě jenom 2 nebo 3 výše postavení úředníci. Takže takový kompars úřednic je poněkud podivný. Je to prostě normální výlet kamarádů. Jo, pro kamarády. Možná ta odměnu za jejich služby na magistrátu, to můžeme jenom spekulovat. Cena samotné cesty, takřka 800 tisíc, ještě navíc nemusí být finální. Záleží na jejím konečném vyúčtování, dostupném až po návratu. Karolína Pavlínová, Televize Nova. S nástupem nového vedení na pražském magistrátu se ukazuje, že skandálů a problémových situací asi ubývat nebude. Po vlně kritiky kvůli cestě do Japonska se terčem opoziční kritiky stala pirátská zastupitelka a náměstkyně primátora Jana Komrsková. Ta hned po prvním týdnu v nové funkci odjíždí na 3týdenní dovolenou. Její cestu chtějí na příštím zastupitelstvu dokonce řešit zastupitelé za SPD v interpelacích. Povolební vyjednávání v Praze trvala téměř 5 měsíců, provázela je řada problémů a vypadá to, že si koalice zadělává na další. 3týdenní dovolená hned po nástupu do funkce na některé prostě nepůsobí dobře. Když se ztratí 5 měsíců povolebním vyjednávání neboli neschopností politiků, tak pak udělat to první, že odjedu na 3 týdny na dovolenou, je podle mě neúctivé k voličům a řekl bych, že to je téměř skandální. Přijde mi to trochu zvláštní v tom, že vlastně týden po zvolení v době, kdy má přebírat tu agendu, tak jede na 3 týdny. Je to nějaký prostě signál do společnosti. Pracovně jsem se nezastavila od července a nemám problém přiznat, že potřebuji na nějakou dobu vypnout. Signál pro společnost je především chování poslance Andreje Babiše, který nechodí do práce prakticky nikdy. V rámci interpelací se na to zeptáme. Budeme chtít slyšet, jestli takhle tak má vypadat, jestli takhle tak si paní Komrsková představuje pracovní výkon. Paní Komrsková se zúčastnila zdlouhavých několika měsíčních vyjednávání, kdy jindy by si měla vzít dovolenou než předtím, než se začne věnovat práci. Někteří
analytici připomínají, že v minulosti bylo vedení magistrátu zatíženo nejrůznějšími problémy a kauzami, které narušovaly jeho běžný chod. Týkaly se i současného primátora Svobody. Měl své problémy s případem Opencard, kde byl samozřejmě soudy očištěn, ale dost dlouho byl kolem toho tahaný po různých soudech. Je tady spousta zájmů, spousta lobbystů a kromě toho taky spousta peněz a třeba i městských společností, kde je hodně teplých křesel. Když v čele toho města není opravdu nějaký silný lídr s velkou vizí, tak se Praha nepohne. Primátor Bohuslav Svoboda čelí kvůli mnoha funkcím, které zastává, ostré kritice. V reakci na to už dal k dispozici posty ve sněmovních výborech, vzdal se místa přednosti gynekologické kliniky, členství ve správní radě Všeobecné zdravotní pojišťovny a tento týden po 55 letech ukončil i svou lékařskou praxi. Poslanecký mandát si ale ponechal. Jan Malina, Televize Nova.